Hlavním záměrem této výstavy je představit stavitelství v době Karla IV. Bude to zřejmě největší výstava, kterou v tomto roce Technické muzeum připravuje. Architektura výstavy je zvláštní ve dvou ohledech, a to za prvé, že představujeme hradbu Nového Města pražského, tak jak byla budovaná, jedna ku jedné z autentického materiálu v autentickém provedení, to znamená, bude zde skutečně vyzděna, bude se skládat ze dvou částí, jedna bude jedna ku jedné, druhá bude jako modelověji spojatá v měřítku jedna ku dvěma. Budeme zde mít znázorněný i lom opukový od vylomení kamene v opukovém lomu přes zpracování, to znamená, bude zde celá ta stavební huť, budou zde koje řemeslníků, tesařů, kameníků, zámečníků a všech doprovodných profesí, včetně pece na pálení vápna. Jednotlivý řemesla z toho středověku budou prezentovaný vyřezávanýma figurama ve životní velikosti a za nima bude pozadí udělaný z Bible Václava IV. Před muzeem budou stát repliky středověkých strojů, bude se jednat o dřevěný jeřáb a dřevěné beranidlo. A tyto stroje by měly být před muzeem a skutečně se i ukáže tak, jak fungovaly, jak pracovaly, takže budou tam i nějaké stavební ukázky, myslím si, že zajímavá věc. Když Karel IV. Ve svém vlastním životopise hned v úvodu píše, že chce ukázat svým nástupcům na svém dvojím trůně dvojí život tohoto světa, aby z něj vyvolil lepší, tak to je vlastně to, co jsme chtěli ukázat také touto výstavou. To znamená nejenom poukázat na ty slavné stavební architektonické mistry, jako byl Matyáš Sarasu či Petr Padleř, ale na ty obyčejné dělníky, řemesníky, zedníky, kteří vlastně ty krásné stavby realizovali. A to si myslím, že se v této výstavě velmi podařilo. Takže já si myslím, že je na místě, abych také poděkoval celému realizačnímu týmu, abych poděkoval autorům výstavy Jakubu Chaloupkovi, Martinu Eblovi, abych poděkoval architektu výstavy, panu architektu Dvořákovi, Jáchymu Šerých, grafikovi, bez jehož nádherných grafik by tato výstava nebyla tím, čím je. A samozřejmě všem realizátorům z Národního technického muzea, všem mým kolegům, protože bez jejich práce by to také nebylo.